Super, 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 tak se schováme tady. Zase si, furt si běžel někam nahoru? Dnes tak sem, že? Určitě si běžel sem. Jasně, že si běžel sem. Co ty sračko? Co ty sračko jedna? A když už jsme u toho proskoumování... Počkej, schválně, co teď? Mám Clarence nechat jít, nebo ho mám zabít? V čem je... Jestli to pozastavím. Je to nějaké důležité rozhodnutí, nebo je to jedno? A když už jsme u toho proskoumávání mapy, tak v jednom určitém bodě v podzemí na dráze metra je takové město bezdomovců. Mhm, hezky, fajné. Tak, a co teď? To je jedno. A přemýšlím, mám ho nechat jít, nebo ne? Fakt je to jedno, jo, úplně. Dobře, tak já ho nechám jít. Dobře, tak je nezabiju. Fajn, dobře, budu hodný, nezabiju tě. Však už jsem rozhodnul, však už tě zabíjet nebudu. Co mám dělat? Tak mám normálně odejít? Tak se měj, ahoj. Nechám tě odejít. Já jsem do všech střílel, ale je to na tobě. Já ho nechám jít. Já ho nechám žít. Jen tak, do srandy. Zmizně, přesně tak. Ach jo, dohodl se s Clarencem, už je to fajn. Výborně. Zbavit se hledanosti. To bude teď celkem oříšek. Přehádám, že Benga zase půjdou po mně, že? Tak. Ach jo, vás tady zase bude. Vás tady zase bude, policajtu. Co se radši nechám... Pičo, vás tady je. No samozřejmě, čím víc těch policajtů budu... No a daj mi zastřelte. Daj mi zastřelte, aspoň se zbavím... Počkej, ale to mi chcípne, to mi umře vlastně mise, že? Když je zabijete, tak se mi přeruší mise. A tím pádem to nesplním, sakra. A jak na svině žádné auto tady zrovna jede? Ty, Niko už nemůže ani běhat. Niko už nemůže ani běhat. Rychle pryč, tam vidím auto. Já, dělej Niko. Tak jo. Hej, ne, hej, kamo, tady nejsi na procházce, tady musíme běžet. Musíme běžet. Tak, rychle ukradni auto. Rychle ukradni auto. Tak, jedem. Tady jsme si vzali chargera od Dominika Toretta. Tak, ještě si najdeme rychle sprejovnu, což je tady. Tak, a jedem. Já jsem, jo, to už jsem četl, že si do všech střílel. Fajn. Tak, rychle. Ať jsme odsud co nejdřív pryč. Ať to máme splněné. Tyhle, s takovou trošku života jsem to přežil. Ach jo. Možná, že ani do toho penčopu nemusíme jet, když se ti policajti počítají tam zrovna. Ty vole, tady je policajt, fajn, takže tady mě policajt uvidí, že? Ne, neviděl mě, což mě neviděl, to už nevidí, fajn, ale to nevadí. Bo já tam samozřejmě zase dojedu. Je, proč se mi zdá, že ty auta jsou tady nějaké chcíple, že to vůbec nemá výkon. No, že to ani kola neprotočí nic, jakoby, že jo, že by to dělalo jako... Hej. Střelili do pneumatiky, nebo co to bylo? Jo, to byla pneumatika. To byla pneumatika. Tak to díky moc. To díky moc. Tak hlavně mě ti policajti tam nesmí vidět věd. Hlavně mě ti policajti tam nesmí vidět věd. Super. Pohoda, jsem tady. Taky tam je nějaká opuštěná továrna, pár autobusů, horská drahá, atrakce, nemocnice, smutné, že si pamatuju všechny lokace. Hold, mám hodně nahráno. Bavíme se o GTA 4? Bavíme se o GTA 4, protože co se týče toho Luna Parku, tak vím, on je té horské dráhy, ona je někde... Ty vole, kde je ta horská dráha? Tady někde? Ani už nevím. Nic, za kým půjdeme teď? Hlavně, teď si určitě půjdeme koupit vestu a půjdeme se najíst. A jelikož jídlo je tady, ale zbraně jsou tady. No. Ano, o GTA 4.
Já vím, že já jsem kolem té a dá se na té atrakci projet? Hele, bando, já si skočím na zachod, zajdu se rychle vyčurat a budeme pokračovat. Vy mezi tím se rozhodněte, jakou my si budeme dělat, jestli Playboye, Dwayna, Elizabeth nebo tady toho policajta, toho Francise. A já si za tím zajdu na zachod, takže hned jsem zpátky. Fajný, jsem tu, tak mi konečně už řekněte teda. Vy jste nenapsali, hoši, co chcete, abych tam, abych jel, za kým bych jel. No, ale takže zatím se asi úplně nejdřív si zajdeme pro Vestu. Z největší, z úplně první. Po cestě se podíváme, jestli někde nebude nějaký stanek s hotdogama. Aby jsme si mohli dát papaní. Po případě najít další burger shop nějaký. A asi z největší pravděpodobnosti zajdeme za tím Francisem, bo bude blízko. A nějaký stánek s parkem v rohlíku, v nějakém parku by mohl být, ne? V parku by mohl být obchod s parkama. To dává smysl, že? Kolik máme? Máme 23 hodin. To by i nějaká lehká děva by mohla být někde, ne? Pře lehkou děvu jsem nikdy tady v GTA 4 neměl, tak by mě zajímala ta animace toho. Tak, super. Co hoší? Co si dám? Co z koho si dáme? Asi to Francise, ne, když už budeme tam blízko. A i zase nemusíme jezdit přes celou mapu. Taxika se mi volat nechce. Tak, hezký tady ofatrně mezi vás se tady procpu. Tak, ty si projedu. Tak, uhněte, projíždím. Projíždím, stále nikde nevidím stanek, nebo ještě nevšiml jsem si nikde pár stánků s párkama. Nebo nějaké rychlé občerstvení. No to je fajn, že je o půlnoci tady, no dobře, přejel jsem právě. Právě jsem přejel obchod se zbraněmi, takže se tam vrátím. Ale netrub na mě, prosím tě. Prosím tě, nedělej zase tady také cavíky, jo, prosím, tak. Super, tak. Budeme utratit nějaké penízky, ne? Jedeš okolo fast foodu, fakt? Ale nemám ho na mapě, nazdar kamo. Počkej, nechci go. Tak. Tak, brnění, díky moc a... Čkej to. Tady tu, já to můžu koupit tady tuhle lepší odstřelovačku, jo, fajn, hele. Dobře, tenhle model není k dispozici, tady máme AKčko. A M4 už můžu koupit? Nemůžu, škoda, no nevadí, tak se aspoň koupíme tady na bedo AKčka. Jenom 80, ty vole, jenom 80 dolarů. Počkejte, jenom 570 je maximum, co můžu. Ježíš, co zase chceš, brusy? A nechci na panáka. Jedeš okolo fast foodu, fakt, a kde, kamo? Kolem kterého fast foodu? Kde je ten fast food? Tady žádný nevidím. No nemáš, ale jel si tam, už se nevracej. Fajn. Ale stejně se potřebuju někde najíst. Stejně se ještě než začnu misi, tak se musím někde najíst. Takže... Hledám. Koukám. Na levé straně. Jakože... Tady někde?
Tady někde v těch místech? Okolo golfového hřiště. To kdybych věděl, kde je golfové hřiště. To kdybych věděl, kde je golfové hřiště. Ano, dobře, tak někde tady, dobře, tak já tady někde. Fajn, tak jdeme to tu prozkoumat. Což je zvláštní, že se mi tu neobjevilo, jakože na mapě nevidím ty fast foody. Nějaký shark. Já fakt nevím, ale kde je golfové hřiště, kamarády. Nějaký parčík. Aspoň nebo stánek by to chtěla, ale tady je stánek. Akorát on tam u toho nikdo nestojí. To je tím, že je noc, tak si tady nedám párek v rohlíku, jo? Poznáš to, fakt? A jo, je tady, dobré, hele. Tak si koupíme burger u poulič. Tak už nepotřebuju fast food, mám tady burger. To mi stačí, děkuji. Díky, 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 díky. Tak, super. To je přesně to, co jsem chtěl. Tak, super, můžeme jet. Můžeme jet hezky za tady tím kamarádem naším. Fajn. Tak jedem. Netrubte hoši, já taky umím troubit. Tak jo, tak jedem. Vidíš, ani jsem to nepotřeboval, našel jsem stánek a to mi stačí. Shark, fajne. Žralok tam je. Obchod s jménem Žralok. Tak, dobrý den. Dobrý den, celý den. Baba leze kominem a tady je přímo taký papáníčko. To je fajné. Že přímo tady u té mise je jídlo. Tak to je dobré vědět, to je dobré vědět. Tak, super. Získej munici do ostřelovací pušky z auta, ale já mám ostřelovačku. Tak na co? Na co, když ji mám? Co? Hej, proč to je tak cíp? Hej, kamo, musíš mi vlézt přímo pod auto? Hej, ten tlustý policajským kelímkem v té ruce, to je prostě, mě úplně vždycky nejvíc baví, jak jsou tady prostě ti typičtí policejní, typičtí američtí policajti, jak jsou prostě tlustí s kafem a s koblihou v ruce. A to jsou ti takoví ti pěšáci, no a pak jsou ti zásahoví policajti, co jsou teda ti už ti hubení fit a tak. Jo, a jen tak pro prdel, tady máš docela pěkný skok. No teď se mi to kousalo celkem, jsem si všiml. Proč se to začíná kousat? Nebude se to kousat, že ne? Kouše se to celkem dost. Nebo se to sklidnilo? Ne, nesklidnilo. Typičký typ, typy, typy, čo, jo, jo, přesně tak. Ah, dobře, tak já udělám tohle. Udělám tohle. Udělám tohle, znám splněné, výborně. A otevřem si tohle. Tak a teď by to mělo být snad v klidu. Snad už by to mělo jet tak, jak to má jet. Jo, už to jede líp. Vypadá to, že to jede líp. No jo, trošku víš, jako vyskou, je to 3:15 ráno. A už je to prostě složitější trošku mluvit, no. Ty vole, jsem byl pryč, jsem si mohl něco vzít, že? Ale tak nevadí. Nevadí, když tak si proto skočím, až bude ukázka. Teďka už nebudu odbíhat. Tak, fajn. Ale nehoukej na mě, prosím tě. Tak, fajn. Čekej, to asi, jo, ne tady. A já ho mám ukradnout? Jo, mám ho ukradnout, fajn. Tak, super, děkuji, dostaň se k bytu dealera. Okej. A jo, já jsem vlastně tady dostal tu odstřelovačku, že, z toho auta. Dobře, jedu, šlapu na plyn, co to jde. Tak, brzda. Dobrý den. Fajn. Teď tady zajedem. Dobře, zdraví máme, ale tady je nějaká restaurace. Jo, to je ten superstar, kde se vlastně nemůžu najít, kde mi to nechtělo dát žádné jídlo. Pak na rande akorát tam můžeme jít s někým. No. A potom nějaké, hele, až zase uvidíš nějaký skok, tak mi to napiš, ale ono, jak je to s odstupem trošku, jakoby, ej, jak je to jakoby s odezvou,
Tak to. Jak je to s odezvou, tak prostě to, že jo, než ty to napíšeš, já už jsem třeba dávno pryč a tak. Ale nebo schválně, jaká je tam, zajímalo by mě, jaká je tam odezva, jakoby kolik, jaká je prodleva. Až řeknu teď, tak napiš třeba, nevím, tak napiš něco. A já tak poznám, jak moc je tam odezva, jo? Jsi připraven? Jsi připraven, Megalodone? Takže 3, 2, 1. Teď! Pět vteřin je roz... To, napočítal jsem 5 vteřin. Hele, kamo, nemel, jo, já si tady jenom jdu nahoru něco vyřídit a tak. Takže 5 vteřin, to není tak moc, to je v pohodě těch 5 vteřin. Tak, super. Ještě víš. Ale, nerozumím španělský, prosím, buď mluv česky, ruský, teda srbský, pardon, nebo anglický, a ne španělský. Tak, fajn. Jsem na vyhlídkovém místě, OK. Tak, super. Mhm. Co tam vidíš, kamo? Vidíš tam něco, nebo tam nevidíš nic? Jo, já mu budu muset zavolat, ne? Nebo něco. No a on sedí tak blbě, tak já mu musím zavolat. Bo ho nevidím. Mhm. Jo, 5, 5, 4, 5, 5, 5, 5, 0. Jak to bylo? 5, 5, 5, no jsem to zapomněl, to číslo, ty vole. Takže počkej, já se budu muset podívat přes ten, že? Přes tu odstřelovačku. Moment. No počkej. To bylo tady. 5, 5, 5, 4, 5, 5, 5, 5, 0, 1, 22. 5, 4, 5, 4, 5, 5, 5, 5, 0, 1, 2, 2. Tak. Tak, odstřelovačku. Odstřelovačku. Tak, super, a je po tobě, odejdi ze střechy. Krásná práce. Tak. Tra la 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 la. Tra la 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 la. Já tady vůbec nic, já se tu tak jen procházím. Jako by se vůbec nic nedělo. Tra la la, tra la la. Panenka se posrala. Super. Já mě baví, jak i v těch budovách prostě mu ten kouř z držky. Tak, super. Tak jdeme. Jinak ten skok začínal takové senice rozdělené ostrůvkem a končí u paint and spray. Pane bože, on mě ohrožuje s ostřelovačkou. Kill it, madam, zkoumám telefonní číslo. Jo, no. Tak, super. Nasedneme tady do naší káry. Tak, zlikvidován cíl. Budeš mu volat nebo mu nebudeš volat? No, nevadí. Koho teď? Hele, doděláme tu Elizabeth, ne? Chápete, jak to myslím? Doděláme Elizabeth. Ach jo. No jo, no, tak trošku mi začíná hrabat, no. Blíží se 2 hodina raní, nebo respektive za 10 minut 2. Ach, hele, tady máme policejní hasičský vůz. Tak. Ale zase u Playboye si můžeme schovat auto. Tady tohle, ale jo, mám to s tím motorem, jo? Ne, je to bez motoru, tohle je bez motoru. No nevadí. No nevadí. Jako bez motoru, ne bez motoru, ale bez toho sání. Je to jako nedostavená dráha pro nadzemní metro. Jo, ty myslíš ten skok. Ale u kterého paint and spray? Hádám, že asi u tohohle, že? Ne tady, ale tady. U té myčky. To jsem dobře vybral, tak. A svítí mi obě světla, vidí? Svítí mi obě světla. Sorry, kamo, sorry, to jsem nechtěl. To je nějak plno těch aut tady.
Tak, super, tady máme Burger Shot. Jako burger střela, nebo střelecký burger, nebo jak to říct. Prostě burger, který tě vystřelí, vole, z trenek. Jak rádi říkají ti kuchaři, ne? Že chcou mít, že chcou jídlo, které je vystřelí z trenek. Tak. O, pardon. Tak. Tak, děkuji. Tak, ale, kamu, zavři ty dveře, prosím. Hele, počkej. Zavři to. Tak, super. Já jsem chtěl, jako, aby do toho kopnul, no, ale nevadí. Tak, jdeme si uložit teda hru. Tak pojď, Niko, vylez nahoru. Tak, tady. Tady. Tak, uložíme si hru. Ať posuneme aj čas na den a tak dole. Prostředně ostrověl si kolem, když si bral misi od pana F. Jo, takže u toho... u temičky. Je mi to pa jasné. Kolik máme hodin? Kolik máme hodin, prosím pěkně? Čtvrtek 11, no skoro poledne. No, v tolik budu stávat asi zítra taky, vole. Záleží, v kolik budu spát, tyjo. No, spát budu, až skončí. Počkej, ty vole, já ještě musím vyvenčit. Oh, ty, já jsem úplně zapomněl na psy. Oni byli naposled... Ale zatím chrapou, takže dobré. Nechcu. Hej, oni byli naposled, v kolik byli oni naposled? Byli naposled ve 4 odpoledne. To je 4 hodiny, 8, no, oni už by to chtělo. Už by to chtělo je vyvenčit. Hele, jak to vidíte teda s tím? Jak to vidíte, hoši, se streamem? Že dáme pauzičku a já skočím vyvenčit a pak to ještě protáhnem, nebo to ukončíme za chvíli, že? Dáme třeba, nevím, ještě jednu, dvě mise a dáme ende. Jak jste na tom vy s únavou? Protože jestli to tu třeba protáhneme ještě minimálně na hodinku, klidně hoď pauzu. Jo, že pokud to tu ještě protáhneme na hodinku, tak by to chtělo určitě, abych zašel vyvenčit. Protože zvířatka byly naposled to a já jsem si to tak jako úplně uvědomil. Ještě, že jsem začal mrhat ty vole, abych, já kdybych normálně skončil stream a šel spát, tak to by bylo hodně blbé. Oni by nešli až do rána. Jsem furt energický. Ty jsi furt energický, to je fajn. Dobrá, tak víte co? Tak já jsem celkem v pohodě, do 4 mám čas, má furt dáči je benzín. Na vstup do auta, ano. Dobře, tak jo, takže splním tuhle misi a dáme venčící pauzu. Jo, já skočím s těma mojima hovatkama ven a to. A můžeme a budeme pokračovat teda. Budeme teda posléze pokračovat. Tak oni jako chrapou, jak chrapou, tak je to dobré, že jo. No hej, úplně se, no totiž já jsem se dneska o venčení nestaral, starala se dneska moje slečna, takže to bylo v pohodě. Takže jsem to nějak tak jako dneska neto. A já jsem mi říkal, že půjdu se psama, až skončí stream, no, ale nečekal jsem, že budu streamovat ty vole 6,5 hodiny. Tak, benzín ani moc ne, naposled jsem tankoval v říjnu. Já vím, ty jezdíš na LPG, že? Tak, nepotřebujeme pozornost policistů, že? Jelikož jezdí na LPG, tak proto benzínu moc nemá, no. Že mám pravdu, Megalodone? Tak, jedem. Super. Za chvíli tam budem u doktora. CNG na benzín jenom startuju, jo, tak ty máš dokonce CNG. Já myslím, že máš LPG. No jo, 2019, ne, nebo 16, nebo kolik jsi to říkal, že máš toho Logana. Tak, fajn, jsme u pana doktora. Tak, super. Já doufám, že na tu 24 hodinovku budu stejně vyspaný jako dneska, protože pokud to dneska, jakoby, že trénink na 24 hodinovku. Tak, super. To bylo všechno? Za tohle jsem dostal 3000? No super, no jako neskyžuj si. Fight bando. Tak jo, takže já teda teďka hodím pauzičku. Zajdu vyvenčit a do 20, do půl, maximálně, já si myslím, že těch 20 minut, hele, já s nima zajdu, oni se vyčurají, vykadí a zase půjdu, takže těch 15 až 20 minut maximálně, jo?
takže vám tady dám be right back a vy si třeba taky zajděte na záchod, zajděte si, vole, nevím, pro něco, protáhnout se, takhle, a já jsem za chvíli zpátky. Jo, tak se mějte, zatím. Halo, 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 jste tady, hoši? Jste tu? Sandro 2008, ale Logan MCV 2013 v garáži a nejezdím s ním. A proč s ním nejezdíš, kamaráde? Co se stalo? Nemáš na benzín, nebo co? Fajn, hele, hoši, je 14:45. Já bych to viděl, že bychom to mohli ve 3 ukončit, co? Já ať nechrapu zase bůh ví do kolika. Fajn, hele. Dwayne nebo Playboy, fajn, pojedeme za Playboyem. Jo, stejně ještě musíme zavolat tady za Betě. Dobře. Dobře. Tak jo, tak to bylo vše. To bylo vše, co jsme pro tuhle holku mohli zrobit. Tak si tady půjčíme auto nějaké, ne? A přemýšlíme si tohle, nebo tu limuzínu. Limuzína odbočila, takže si půjčíme tady. Tak, děkuji. Plesk. Co čumíte? Co čumíte? Hele, hoši, hele, tak čumíte. Počkej, počkej, čím se mění? Tady. Ale když tak čumíte rádi. Tak, jo. Pryč. Je proto to, než to auto, vole, já jsem držel plyn a vole, než to se rozjede, než se to auto rozjede, to je strašné. Tak, máte nějaký problém, hoši? Máte nějaký problém? Tak, a neserte mě, jo? Neserte mě, hoši, díky. Děkuji pěkně, nech mě. Nech mě, teď nemám čas. Ježíš, já už vím, kdo byla ta Elizabeth. Byla to ta tlustoprtka, že? Hej, nevím, já jsem na ty ukázky moc nekoukal. Tak už jsem tu, fajn. Říkám, Megalodone, jak to, že ti MCVčkem nejezdíš? Nemáš peníze na... Je to rozbité, nebo nemáš peníze na palivo? Dobře. Tak jo, hele. Projedu tady? Musím. To projel jsem jak nic. Vaše zábrany mě nezadrží. Mějte se, ahoj, papa. Odjíždím, jo, byla to ta černoška. Au. Jo. Jedím. Tak fajn. Můžete, dobrý den. Tak, projíždíme, nezastavujeme, máme zpoždění. Tak. No, takže říkal jsem, ukončím to ve 3, protože zítra buví a nechci spát zase až do 1 do odpoledne a tak hele. Když budu spát 8 hodin, tak vstanu v 11, tak to bude v pohodě. Když vstanu v 11, budu vyvenčit, vemu, projdu se k babičce na návštěvu a tak a akorát. Tak fajn, ale zase mě tady otravujete. Otravujete mě zase. Jo, no tady policejní stanice, přímo tady semeniště policajtu. Tak půjde jít na misi, když mám policajty, nebo mi to napíše zbav se hledanosti. Tak je otázka, to zjistíme. To zjistíme, až tam dojedem. Furt jim pro nás sledujete? Dobré, už jsem vám zmizel. Už se vám zmizel z dohledu. To je fajn. Tak. Jupi, hej, uhněte hoši, Adami, nebo já nevím, kdo tam sedí za tím volantem. Tak, už jsem z té oblasti, kterou prohledávají, pryč, takže na mě nemůžou. Tak, Playboy, už jsem tady. Tak co zůstalo mi tady to uložené auto? Samozřejmě mi, že mi tady zůstalo to uložené auto. Super, zase mi někdo volá. Neznámý volající, jo. Jo, zase Patrick McGriven. Jo. Dobře, fajn, takže Pekýho, už máme Pekýho. Nebylo na něj místo před barákem, tak je ve městě a nejezdím s tím. A proč s kým nejezdíš, že nemáš prachy na pohonné hmoty, nebo něco rozbitého, nebo jenom proto, že to bylo... Jenom proto, že to bylo to, že nebylo místo před barákem.
A vůbec to ten tvůj barák, jako by ten barák v tom, tam, kde ho máš koupený v tom, ježišmarja, v té Třebíči, nebo u Třebíče, nebo kde to bylo, kde jsi říkal, že to máš. Ještě furt tam nebyl, že jsi mi ani fotku ještě neposlal, jo, mimochodem. Venku je ty vole sněhu jak svíně, jako by furt, tam je chumelenice jako prase a normálně tam je nasněžený asi tak jako nevím, takových dobrých 5 centíků, tam je určitě nasněžen. Dobře. Hej, kde jsem si dal? To spadlo na zem? Jo, na zem mi to spadlo. Vyfoť členy gengu a fotku pošli Playboyovi, moc se nepřibližuj. Jo, musím mobilem, že? Tak, já mám jiné pozadí. Počkej. Fotoaparát. Aha, dobře. Tak počkej, já musím vystoupit. Tak, tu. Já budu dělat, že jsem úplně obyčejný, vole, typek, který tady čumí do mobilu. A nebudu tady vůbec nic dělat. Počkej. Takhle a asi vyfotit nechceš, co? Tak dobře. Je to v pohodě? Schovej tu zbraň. Tak, co ten Playboy? Je to všechno, co takhle jsi to chtěl, nebo jsi to představoval trošku jinak? Dobře. V modrým. Ten v tom modrém. Vy na mě čumíte, jo? Zabij Marlona. Fajn, tak já se tu schovám. Proč na mě čumíte, Oši? Proč na mě čumíte? Tak, fajn. Vem to a jdem. To bylo všechno? To bylo fakt všechno? Dobře, no. Ty myslí jsou nějaké jednoduché, poslyš. U Třebíče, ještě jsem tam nebyl a až budu mít nějaký materiál na opravu, tak ho tam převezu a udělám i fotky. Dobře. Není místo před barákem, se vejdu jenom 3 auta a místo pro návštěvu. Aha. Už má se to ucpalo. A už dobré. No, jelikož jsme blízko Dwayna, tak bych jel tady za Dwaynem. Jo. Super. Nebo víte co, dáme to do půl čtvrté, ať máme krásných 8 hodin, co? A i máme 8 hodin streamu, tak to dáme do půl čtvrté, ať je sranda. Pokud tady teda budete do půl čtvrté, ta půl hodinka už nic nezmění. Jsem sám, samozřejmě. Samozřejmě, že jsem sám. Tak běž k herně v čínské čtvrti. OK. Tak nastup do auta a jdem. Ale furt by mě nezajímalo, z jakého důvodu s ním jako nejezdíš. Jenom proto, že tam nebylo to místo? Nebo jako co? Proč má? Hej, všimli jste si tady na tom autě něčeho? Podívejte na čelní sklo a podívejte na zadní sklo. Proč na zadním skle jsou stěrače jak zepředu? Může mi to někdo prostě pěkně vysvětlit? Ach jo, a mají to všechny auta? Ne, má to jenom tohle auto. Ten taxík to neměl, ten to nevím, jestli to má. Co tady to auto, to má taky? Ne, toto auto nemá. A co třeba tenhle taxík? Ten to tež nemá a tady tento taky nemá. Tyhle auta to tež nemají, to má jenom tady tohle, jo, ach jo. Mě baví ještě, jak to možno, vy to možná neslyšíte, bo ty zvuky jsou ti potichu ze hry, teda, nevím, ale ještě jak ten podvozek prostě vrže. Ne, houkej furt na mě. No, vypadá to, že asi jako pohoda zatím to jede, ne? Jo, vypadá to, že asi jo. Vypadá to, že zatím to jede v cajku. No, ježíš, kam až musím jet? Kam až musím jet, ty vole? Už jsem zapomněl odbočit, dobře, tak odbočíme tady. No jasně, tady je jednosměrka, takže mi to jakože říká, ne, tudy ne. Ale já to jebu, tu navigaci, prostě jsme v GTAčku a tady si můžu jezdit, jak chcu. Fajn, tak kudy teď?
Přepočítá se to nebo se to nepřepočítá? Jo, tady je tady tenhle model auta, to má ty stěrače vzadu. Tak uhněte. Tak. Jupí, jedem. Tak tady. Rychle, šlapni na to. Šlapni na to, ať jsme tam co nejdřív. Ať toho stihneme ještě co nejvíc. Tak ty vole, to zase bude. To zase budu mít tady jeden stream a budu to mít vole na YouTube záznam na 8 dní. Ach jo. Budu zase musu vzít. Počkej. Zabij Cheris nebo ji nech naživu. Holku asi nechám naživu. Holku nechám naživu. Jasně, kecej. Jasně, holku zabíjet nebudem. Holku zabíjet nebudem, jenom toho javoji a tady toho chuja zabijem teda jenom. Zabijem teda jenom tady toho chuja, kdyby to šlo teda s kým zatáčet s tou motorkou. Tak, hej, tady doprava. Jeď, ono je jakože, aha, já vím proč to klouže, protože ono je jakože mokro, že? Přesnější, takže ono jakoby prší. A už zase prší ty vole, ztrácíš. Já vím, že ho ztrácím, už, tak když ono to tak klouže strašně všechno. Kudy jel? Kam jel? Tady, no, s kým se pořádně nedá ani jezdit. Uhněte. Na vodě je to, nebo jakoby přitom, jak prší, tak to je, jak kdyby to bylo i na tom sněhu, že? Sice nevím, jestli by na sněhu jezdili motorky, ale jako v pohodě. Tak, a on se tu někde vysekal? On se vysekal? Tak, získej Dwayneovi peníze, okej. Není problém. Co je, Barka? Kam jdeš? Co chceš? Tak, super, peníze získany. Tak. Dobře, máme prachy a jdem se setkat s nějakým borcem. Jo, se Dwaynem. Do Clucking Bell. OK, tak se jdeme setkat do Clucking Bellu. Hoši, vy jste utekli nebo co? Nebo jste usli? Ježíš, to je no ten deštník, sranda. Ach jo. Ty vole, no tak to mi vyšlo líp, než jsem chtěl. Tak jo. Jedem jako s medem. Ježiš, to už jsem dlouho neřekl zase, že? Vrum, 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 vrum. Jak tam stál s tou cedulí takhle. Já mi to GTA 4 baví tady v těchto detailech. Zas ten borec s tou cedulí. Tak, Clucking Bell tady na hlavní třídě. No, takhle s Loganem. Jsem jezdil méně než se Sanderem a rodiče jezdí automa do práce. A abychom se všichni vešli, tak jsme to jednou museli přeparkovat jinam. Protože když někdo přijel, si neměl kam dát auto. Já jsem měl dvě auta a víc jsem jezdil se Sanderem. Tak jsem se stricem vyžebral garáž, zaparkoval jsem Logana. Dobře, ale proč jezdíš víc se Sanderem než s Loganem? O tom jde, chápeš? Na to se tě celou dobu ptám. Proč k němu stojíš zády, Niko? On se postaví ty vole tak a kecat k němu ze zadu, ne? Tak, super, to by bylo. Kovčil. Jo, super. A máme odemčený Clucking Bell, fajn. Hele, když už jsme tady, tak si můžeme i napapat, ne? Jo, čau typku. Clucking Bell, voda, zase spod pultu. Zase spod pultu. No, děkuji. Děkuji, mňam. To jsem si pošmáknul. Děkuji pěkně. Dobrý pan policajt. Musím, jo? Dobře, no, tak jo. Když to říkáš.
Když to říkáš, kde seš? Jo, to je hned tady kousek. To je hned tady za rohem. Fajn. Když to říkáš, tak jsem tady, hele. Zrovna shodou okolností jsem za rohem. Tak jsem přijel, no. Tak jsem tu. Co chceš? Wrong, špatně je správně. Hm, zajímavý. Ahoj. Jsem to řekl skoro stejně. Nazdar, nasrany. Dobře, keci, keci, fajn, co teď. Běž do Olegova bytu v Hove Beach. A kde mám svoji motorku, prosím, pěkně? Já jsem tady přijel motorkou, může mi někdo říct, kde je moje motorka? Vy mi tady normálně kradete auta, no jo, no, tak se bohužel zase budu muset... Zase se budu muset tady uchýlit k tomu ukradnout auto přímo před policajtama. A, díky. A jim to je úplně jedno, ale oni tam vzadu stojí dva policajti a jim je to úplně jedno, že jsem si tady vypučil auto. Ach jo, američtí půjde. Logan stál víc a mám v plánu s ním dělat i nějaký úpravy, protože se mi líbí i vzhledově. A Sendero jenom auto na dojíždění a nebojím se to odřít. Jo, chápu. Chápu. A to máš na, a už máš koupené ty chromové doplňky a tady tyhle ty nerezové doplňky, nebo jsi to chtěl na to kupovat za těch 25 tisíc, to už máš hotové, nebo to je teprve jenom v plánu? Nebo já už si totiž nějak moc nepamatuju, jak to mě vlastně... Ale, proč pak se mi to začíná kousat zase? Zase se mi to začíná kousat, tak moment, já to udělám takhle. A takhle, a teď by to mělo být snad v pohodě už. Tak, super. Ty máš jako, nevím, no, jako já mít auto a nebát se ho odřít, ty vole. Jako chápu ti, jak to myslíš, ale je to takové trošku srandovní, no. Rybí trhých. Super. Ježmarja, to vypadalo to jako výkonnější auto a přitom je to taká sračka pomalá. To i medvěd je, můj medvěd je rychlejší a živější. Teda pokud zrovna v jem nesedí pět lidí, vole, protože má jako, hej, já fakt poznám, když mám plné auto, když mám prázdné auto, prostě. Jo, furt to má ten odpich, ale nemá to ten správný. Jak ho vytlačil. Ale nemá to ten odpich, na který jsem zvyklý, když jedu sám. Uhni. A občas to je i te, hej, normálně občas si aj říkám, že podle toho, jaká je venku teplota, tak podle toho ten motor i jede, jo, že když je venku teplej, tak prostě to jede trošku, je to potišej, jako je to tišší ten motor, je to prostě takové svižnější, živější, než když je třeba buď moc vedro, nebo jako fakt, jako když je moc vedro, tak samozřejmě zase to hučí klima, to je, to zase výkon bere klima, ale když je třeba kolem těch 20, od 10 do 20 stupňů, tak ten motor jede úplně nádherně. Potichu, krásně to, vole, ne, jo, že je prostě takový fajný. A tak, a to jsem jenom tak odbočil. To víte, no, snažím se vždycky o něčem mluvit, tak na tom streamu není ticho. To bude zajímavé na té 24 hodinovce. Zatím to je v plánu, je to nerez, takže to bude tak drahé. Já vím, že jsme se o tom bavili už minule, no, že to je nerez. Proto jsem se ptal, že to je přímo nerez, že to není jenom jakoby, jakoby jenom vzhled, ale i funkčnost nerezova. Takže to bude tak drahé, budou se dělat lišty, kliky, exteriér, kliky, prach, zrcadka. Já vím, to už si psal, já jsem se to jenom potřeboval připomenout. No, to nejde přeskočit, jo? Dobře. Mhm. Dobrá tedy. Najít nějaké informace v počítači, OK, takže web. Co tady bych mohl najít? Videohry dovedou i zabíjet. Mohou za smrt drogového dealera, jasně. Maily nemám žádné. Co tu mám jako prohlédnout? No jako fakt, co tu mám prohlédnout, když tady není ani, to je jenom web, nic jiného, no Logana už se taky ale chystá, jo.
Je to nějaký jakože historie nebo něco? A jo, aha. Jo, takhle to jsou jeho e-maily. Tady, hele, počkej. Dnes, že pokoušit ruku s pravým si bylo blablá, to bude asi ono, setkání zle. To je určitě ono, já tak si pan narodní nejsledován vládními špiony, tvůj telefon není odposlouchat, nemusíš mi balon vodu nebo jsi plechovat, protože jiné se otravě, prosím, sleduj si to v hlavě, Michal, samozřejmě se s tebou setkám, budu u zlatnictví Tulsa Street. Takže Tulsa Street musíme jet, OK. Takže zlatnictví Tulsa Street. There's an email that says he's meeting someone at Tulsa Street in Hove Beach. Perfect. I'll send someone to pick up the hard drive. You go to Tulsa Street. Dobře. Eliminate Minkoff. Whoa, killing is very different from gathering information. You are acting in the interest of your new countrymen and keeping yourself out of prison. For once, this is a murder you don't have to feel confused about. Dispose of Minkoff, then call me. Dobře. Tak jo, to také fajn, když ti policajt řekne, hele, tohle co ty zabiješ, ale vůbec jako nebude to žádný problém, nebude to nikdo vyšetřovat, já to zametu pod koberec. To si asi myslel i ten typek ve čtvrtek, ten David, nebo jak on se jmenoval, myslím, že se jmenoval David. David K. No, to je jedno. Jinak mimochodem, proto jsou zhasnuté světýlka, jo, dneska tak jakoby streamujem trošku, jakože to, aby se neřeklo. Že symbolicky jsem zhasl světilka na začátku streamu, byla minuta ticha. Jen tak pro tebe, Megalodone. Fajn. Davidka kokot, no asi tak nějak. Alek, ty ispugal mě. Já daže podumal, že to člověk. Vše, on mě dožidal se. Paka, bratan. Oleg ujíždí v autě, zabij ho. Fajn. Fajn, hele, ten typek čekal na tebe, jak to mohli vědět? Tak jo, pojď kamo. Tak jedem. Hlavně propichnout pneumatiky, to je to nejdůležitější, aby přišel o gumy. Tím pádem byl pomalý a klouzalo mu to a tak. Akorát jsem si mohl vzít na to rychlejší auto, ne tady to SUVčko. Ale tak je to aspoň takové nenápadné, že? Tak jedem, jako smedem. Ježiš, on tam dobře kličkuje. No, má rychlejší auto. Já mám tady takové slabé SUV, ježišmarja. Uměte, projíždím. Trošku mu aspoň poškodíme vozidlo. Čím víc kulek schytá, tím líp. Tak, čím víc kulek to auto schytá, tím líp, aspoň bude trošku jakoby mít menší výkon, teda doufám. Tak. Au. Tak, hej. Ne, hlavně ne na střechu. Hlavně ne na střechu a už mu hoří kola, super. On se zabil sám tím, jak vyskočil z auta. Však počít, on žije. Když on furt žije. Teď už je mrtvý. Jasně, keci. Jasně, ozvi se, pohodě. Pohodě, díky. Fajn. Tak kam teď? Jsme zase blízko účka. Ale zase máme rozdělaného, ty vole, to je zase rozházené všude možně. Já bych šel asi dokončit toho Dwayna. Když už máme rozjetého Dwayna, tak já bych rozjel Dwayna, nebudem to tady tak nějak rozjíždět milion misí naraz. Prostě máme Dwayna, zrobíme Dwayna. Tak, ale tady je nějaký ten, nějaká kobliha, ale do toho se asi nedá, co? Vejít a vzít si papání, akorát já určitě co? Tak si změním vozidlo. Je zase červená. Tralalalala, já nic, ale tady jsou Benga. A je to nezajímá. Bylo mi řečeno, že svého otce zabil kvůli toho, že no, ho nutil do učení. Hej, jak to, že víte, že jsem to já? To nevím. Já jenom vím, že zabil svého otce. A nejdřív doma napsal kamarádce, že se chce spáchat sebe vraždu a to, ale on prý, jakoby, co jsem zase četl, tak ten typek byl prý premiant.
Byl premiant, byl jedničkař, byl prostě učenlivý, pilný, všechno. Tak jestli jako byl jenom proto, že musel, že ho tím otestoval, došla mu a prostě... Hej, ale to je celkem jako, víš, jako já jsem nějak moc potom nepátral, jakoby protože zatím poslední informací, kterou mám, byl ten, že motiv je neznámý, že zatím nikdo neví, proč to udělal. Fajn, takže ještě teď Romana prostě budem zachraňovat, ne? Nebo ne? Ne, není tady žádná mise, ne, dobré, tak jdeme. Můj měl úspěšnou bakalářskou práci z Polska. Zajímavé, to já zase znovu. Prostě vím, já co vím taky, že to bylo to, takže možná je asi pravděpodobné, že Fotrhou nutil do učení, tím pádem on prostě musel být premiant, že, aby prostě říkal mu mě jedničky, nebo já bohuji co, nevíme, že, co tam bylo. No a už mu prostě došly nervy a nechal se, co jsem teda se ještě dočetl, tak přichodil na kurzy střílení se zbraněma, měl legálně drženou tu zbraň dlouhou, kterou střílel, ani nevím, jaká to byla nějaká AP, něco prostě, nějaká balistika dlouhá. No a že chodil na kurzy a tak, a četl jsem při rozhovor s tím instruktorem, že jenom nemluvil, že byl velice učenlivý, byl pozorný, měl do toho velký zápal a tak. No a prostě pak si prostě, on to plánoval asi, tak jako všechny indicie vedou k tomu, že to plánoval, že jo. Že všechny, jakoby, učil se s tou zbraní, všechno, no a pak šel a šel střílet jako profesionál, pičo na lidi, hej, to prostě nepochopíš. Vánoce a řešíme toto? No tak Megalodon přišel pozdě, tak jsme neměli čas to pořešit. Dřív. Takže tak. Anders to kill. Jako někdy bylo by fajn si, jako fajn, jak... Já právě zítra mám v plánu ještě projet zase trošku novinky a trochu pozjišťovat teda aspoň, aby se zjistilo, proč to asi udělal. Protože by mě to celkem zajímalo, ten motiv, jakoby, co toho člověka, ale to už se nikdo nedoví, víš jak. Jelikož typek už prostě se zastřelil, tak prostě... No, kdyby se nezastřelil, on by ho zastřelili policajti, no ale... Hej, a mi zase zmizlo to auto někde. Bude bez tak na druhé straně, ne? Já totiž už nevím, jo, tam je, už ho vidím. Uva. Takže tak, no. Já jsem viděl to video, ne? Jak ten typek právě chodil, co natočil ten reporter, jak on ten typek chodil po té střeše a úplně sklidnou, úplně jistý, úplně sklidný, úplně klidně šel, položil to, víš, jak vystřelil, zase se schoval, zase úplně, jo, úplně chodil, úplně v klidu ten typek byl. Tak super, mě to vede někam na dálnici, ale já na dálnici nejsem, takže tam musím nějak najet tady. Tak. Ale mě by nejvíc zajímalo, proč zabil ty studenty, který za nic nemohli. No tak to je věc druhá, no, prý i nějakého profesora oblíbeného zabil. On podle mě šel a prostě byl já si myslím, že ten typek byl prostě, měl takovou averzi, jako pokud je pravda to, co psal Megalodon, že ho otec nutil do učení, tím pádem on měl k té škole odpor, měl odpor k těm lidem a k těm všemu, že prostě byl nasraný, že ho všichni nutí a že tam musel být, i když tam nechtěl být, no a prostě mu ruplo v bedně, no a řekl si, tak půjdu se jim pomstit za to, že se musel tady trpět, no tak šel a prostě kdo mu přišel do... pod ránu, tak toho vystřelil, no a pak teda... Pak, vole, policajti ho obklíčili a šli na něho ze všech stran, tak prostě dřív než ho stihli zabít oni, tak se odstřelil sám. Takže asi tak si, takže to je asi jediné takové moje logické asi myšlení, co ten proč asi ty... Proč ty lidi ten typek vzal, no. Hoše, tak já se svojí flobrtkou nestřelím ani medvěda z 10 metrů. Tak typek, když to říkám, typek měl balistiku s optikou za prvé a za druhé chodil na kurzy střílení a tak. Říkám, on to musel plánovat dlouho. A nebo jestli ho to jenom bavilo, ten zájem o zbraně,
Jakože to fakt byl jenom jeho koníček, že se o to jenom zajímal a pak mu duplo v bedně. Těžko říct. Počkej, jdu tady do... Tady jedu do toho, jo. Do striptease klubu Praha, no, tohle by se v Ostravě nestalo. Tak v Ostravě nemáme ani zabít tři manažery striptizového klubu. Och, bože můj. A kdo jsou manažeři? Poslouchej rozhovor lidi, aby si zjistil, kde jsou manažeři. To je náhoda, že se zrovna bavili o Jimmy. A jak tu nehraje ta hudba, to je divné. Já tu hudbu aspoň na chvíli a potichu zapnu. No, to je lepší. To je lepší. Tak počkej, jsou vzadu, jo? Dobře. Pam, padam, padam. Já si to jen tak procházím. Čau, kamo. Co, díváš se, nedíváš se? Dobře, tak jdem. Pohodička. Jo, aha, tak to je první, jo? Dobře. Fajn. Co mám s tebou dělat, kamo? Mám tě odstřelit? Fajn, no. Cipni. Hej, kam jsi zdrhnul? Hej, tak moment. Dobře, tak to jsem se tady do toho trošku zamotal, fajn. Takže já ho budu muset zastřelit ještě dřív než to. Dobré. To jsem trošku nedomyslel, fajn. Tak, SMSku, děkuji. To jsem trochu nedomyslel. Počkej, přečíst, ano, znovu. Ostrava, no, a Praha, no, to je, já ne, hele, to se může stát kamo kdekoliv, a to je úplně jedno, kde se dostalo. Fajn. Tak jo. Auto tady samozřejmě nemám. A zrovna tady žádné nejede. A v popelářském autem fakt jet nechcu. Tak by to chtělo. Chtělo by to nějaké auto. Aby tady jelo. Tady jedu jenom popelaři. Ne, není tady fakt, tu nic není. Tady je nějaký, tam je nějaké auto. Tam je nějaké auto, tak běž, Niko, utíkej, kamo, utíkej. Tak. Super. Čmajzní to. A jedem. Jak je daleko ten striptizový klub? No naštěstí není daleko, jenom přes most. Ježiš, startujte tu plečku a vydej se na cestu a jdeme to tam všechno postřílet. Počkej, nemáme vestu. Nemáme vestu. A ty vole, ammunition je tak daleko. Dobře, tak to zkusíme zvládnout bez vesty. Kurva, zase se mi posunul chat. Když no tak koukám, bys měl svoje akce plánovat taky. Měl bych. To máš pravdu. Očividně bez plánování to nejde. Dobré, ale tak teď zase budu chytřejší, víš jak. Tady ale výhoda v té hře je, že já to můžu, když mi to poprvé nevyjde, tak to můžu zkusit po druhé. Když to prostě v reálném životě na poprvé nevyjde, no tak druhý pokus už nemáš. Jak nedávno stalo v té Kenii. Tam, že tam islámský stát vyvražil skoro celou školu. Přežili lidi, kteří měli stejnou rasu. No tak tohle je zase nábožen. Tady tohle je pod náboženským podtextem. To bych asi nesrovnával s tím, co udělal typek v Praze, víš jak. Jak je radio vyp? Tady nejde vypnout. Jak se vypíná radio? Jak se dá vypnout radio, aby mi to nehrálo? Kvůli autorským pravům na tom. To nějak bylo, ne? Že bylo radio vyp? Ne, to jsou jenom stanice, tu není žádný vyp. Zajímavé.
Tak jedeme.